Hezký den přejeme z brněnského studia. 70 let od konce války, 70 let od osvobození města Brna. A co mu předcházelo? O tom bude následující speciál zpravodajské 24. Podíváme se třeba do Ořechova u Brna, kde právě dnes probíhá rekonstrukce největší tankové bitvy na Moravě. Z hosty probereme události, které po nich následovaly. Bombardování Brna, no a řeč bude taky o zajímavých detailech sklonku války. Mimo jiné třeba o brněnské přehradě, kterou chtěli Němci v závěru vyhodit do vzduchu. Řekneme, jak se tomu podařilo zamezit, a zprostředkujeme samozřejmě i vyprávění pamětníků. Bitva u Ořechova, o které byla řeč. 18. až 24. dubna 1945 se v ní střetly jednotky Rudé armády s německými vojáky. Šestidenní boje v rámci bratislavsko-brněnské operace, které předcházely osvobození Brna, si už roky připomínají fanoušci vojenství rekonstrukcí bitvy právě v Ořechově. Tak to byla krátká ukázka bez komentáře. My se teď do Ořechova podíváme živě. Na místě je náš redaktor Ondřej Schneider. Ondřej, řekni, kolik se tady v Ořechově sešlo fanoušků historie vojenství a jak to tam vypadá? Hezké odpoledne. Tak té samotné bojové ukázky se účastnilo víc než 180 historických nadšenců v uniformách německé a taky Rudé armády. Celkem sem dnes do areálu přišlo podle odhadu organizátorů asi 2,5 tisíce lidí. A kromě samotné bitevní ukázky můžou sledovat třeba, jak vypadá polní kuchyně, vojenská rádiostanice anebo stanice německého Červeného kříže, u které právě stojíme. Já vítám do vysílání i hosta Emila Kovalčíka z klubu vojenské historie Pržburg. Dobrý den. Dobrý den, prajem. Tak co třeba můžou právě tady u vás na stanici Červeného kříže návštěvníci vidět? Tak je to prvosledový lazaret německé armády, jako si správně povedali, lazaret SS, který byl umístěný 2 km za hlavnou líniou fronty a ošetroval německých raněných vojáků. Takže diváci mají možnost vidět samotnou operaci, ošetrování, ale i nástroje, které se používaly, léky, které se používaly v těchto prvosledových lazaretoch, od kterých se potom ďalej posílali vojaci ďalej do tylu a kde byli speciálně ošetrované. Jaká byla vůbec role Červeného kříže ve druhé světové válce? Působil na všech stranách fronty, nebo jak to bylo? Tak samozřejmě k armádě patří až zdravotnictvo a Červený kříž hrál velkou úlohu, protože staral se nejen o německých vojáků, ale i o vojáků, kteří bojovali proti německé armádě. Často se to počúva velmi zle, že to tak bylo alebo nebylo, ale skutečně to bylo tak. Němci se starali takisto aj o zajatých vojáků, kteří ošetrovali, a to byla ta úloha Červeného kříža, která zohrála tu úlohu v těchto polních lazaretoch, které ale samozřejmě byly pod armádnou správou. Tady ten vaše stanice vypadá velmi autenticky. Vy jste přijel ze Slovenska, kolik je třeba podobných akcí jako této se takto účastníte, kolik jich objedete, a liší se třeba tady ta Ořechovská něčím? Máme krásné výročí, 70. výročí oslobodění, takže těch akcí v tomto roku bude velmi veľa i na Slovensku, i v České republice. My velmi rádi chodíváme do Ořechova, protože je tu fantastická atmosféra, kopec vynikajících lidí, dobře oblečených, vynikající techniky a atmosféra, která patří Ořechovu, kterým začínáme vždycky sezonu. Jak probíhá při takovýchto akcích nějaké rozdělení rolí? Je to třeba stále, vy představujete německého lékaře, je to třeba tak podobně jak při dětských hrách, že jen málo kdo chce dělat Němce?
tak je stanovený pevný scenár, ktorého sa musíme samozrejme držať. No a musí niekto robiť aj tú nemeckú stranu a práve, že v posledných rokoch absentoval ten lazaret, to ošetrenie, ktoré patrí k tomu na rozdiel od ruskej strany, ktorá má veľmi dobre toto zabezpečené, hlavne teda vojačkami v ruskej armáde, ktoré plnili túto funkciu, tak na nemeckej strane to absentovalo, tak sme sa rozhodli, že budeme robiť aj tento lazaret. Přes ten tady můžeme vidět bitvu německé armády proti rudé armádě. Jak to tady bude vypadat večer? Dojde alespoň večer k nějakému smíření? Tak já myslím, že smíření je stále, protože tak, jako si rozumějí německý vojáci, který hráme německých vojáků s Rusmi, je to tu fajn. A čaká nás, myslím si, že organizátor pripravil pekný večer. Těšíme se na to, na dobový večerok, dobových kostýmov, s dobovou hudbou a patří to k tomu. Vy už jste zmínil, že těch akcí je letos kvůli tomu výročí 70-letému od konce války hned několik. Už víte teď třeba, co vás čeká v následujících dnech, týdnech, kam přesně třeba máte namířeno a bude všude ten program, co předvádíte, podobný jako tady v Ořechově? Dostali sme veľmi pekné pozvanie do Prahy, takže budeme aj na oslobodení Prahy, takže to je ďalšia akcia, ktorá nás čaká. Veľmi radi chodíme do Čiech, pretože tie akcie sú veľmi dobre pripravené a potom nás čakajú ešte slovenské akcie, čo sa týka povstania, oslobodenia a ukončenia vojny.